Karel Randák. Karel Randák je v současné době aktivní kandidát nebo uchazeč o kandidaturu na prezidenta České republiky. Když si pracoval ve Federální bezpečnostní informační službě, potom prosvědce lidově řečeno v zahraniční a je můj kolega z nadačního fondu proti korupci, kde se vídáme jednou za měsíc, takže nebudeme předstírat, že jsme se nikdy neviděli. Ale Karle, co tě vedlo k tomu, že jsi se rozhodl kandidovat na prezidenta, protože to je, když nic jiného, tak je to určitý období, který člověk musí investovat svůj čas a ještě aktivity a nemusí to být vždycky příjemný, protože je to politika. Tak co tě k tomu vedlo? No tak já to neberu jako politiku. Já to jako politiku neberu. Myslím si, že to prezidentství nebo ten prezident by měl být někde výš, než je ta politika. Teď myslím politika, partajní politika samozřejmě. Mě k tomu vedlo to, že fond je jakési občanské sdružení, jakási organizace, která se tady pokouší něco dělat. Co je problém pro ten fond, že to je právě jenom občanská nezisková organizace, která má ty možnosti víceméně jenom. No, ale prezident má taky limitovaný ty možnosti. Ale větší než ten fond. Wofous. A má ty možnosti hlavně mediálně větší daleko, protože byť nemá faktické pravomoci, tak mediální vliv určitě má. Mediální ano, a pak je ještě druhá věc, že ty máš hodnost generála, takže pro lidi seš vlastně voják. Jak si generál, který může mít nějaký vojenský roupy, ale ono to má tu souvislost s tou tvojí sportovní minulostí taky, ne? Mimo jiné bychom měli říct, ty seš rekordman do dneška na 100 km v jízdě na kole. To jsem. A počkej, to seš rekordman, protože on to nikdo jiný nejezdí, nebo jak to říct? No dá se to tak, teď jo? Už se to tak dá skoro říct, protože od té doby si na to nikdo asi netrouf, nebo tak jako, že máš bude, rekordní ale čas na těch 100 kilometrů? Mám rekordní čas na 100 kilometrů, ale je to jenom český rekord, nebo respektive československý rekord, protože to bylo jet někdy v roce 1980, což už. A ty jsi byl taky trenér cyklistů, že jo? Taky jako, jsem byl trenér cyklistů. Jako všeho druhu nebo nějaký specializovaný? No nejprve jsem byl, byl jsem trenér dráhových cyklistů. Národního družstva dráhových cyklistů, konkrétně tam se jezdí takové stíhací disciplíny, to jsou, jak se honí mezi za sebou, nebo honí. Jo, to vím, ano. No ale druhý, tak jo. Oni taky dávají některý najevo. Teda všiml jsem si, že v médiích tím moc prostor nedávají proti těm ostatním. Ne, to mi nedávají. A čím to je? Oni furt píšou, jak je na tom Zeman a jak je na tom pan Fischer a tak o tobě nic, člověče. Nevím, čím to je, já jsem dokonce teďka jsem zažil humornou historku, měl jsem mít nějakou přednášku na Vysoké škole ekonomické a vedení školy to zakázalo. Já tady teď chci najít, já mám připravený ty otázky pro prezidenty, jenom nevím, kde je mám teď, protože jsem tady dlouho žádného prezidenta neměl, ale musím se podívat, kde je mám. Nebo ať mě je přinesou, ty je nenajdou už určitě, když je nemůžu najít já. Ale ta první otázka, tu si pamatuju z hlavy, ta je, jestli si umíš představit situaci, kdyby si musel vydat příkaz k obraně země a jestli bys byl schopný nějaké rozhodnutí udělat, za jakých okolností. No já si nejsem úplně jistý, jestli prezident takovouhle pravomoc nemá. No tak on má. Podívej, je to tak, že to rozhoduje parlament, ale on může sedat svoji roli, to znamená, může to požadovat nebo navrhovat on tomu může, parlamentu. Pokud já vím, tak on může přijít na Bezpečnostní radu státu, no on má právo a tam se jaksi dožadovat asi vojenského zásahu nebo vojenského. No, tak znáš to, jak to chodí. Tak no. Já si myslím, že bych s tím problém neměl. Neměl. Prezident v České republice sice není to, co je prezident ve Spojených státech, ale nemyslím si. A tak jako generál bys ten problém už vůbec neměl mít. Neměl bych. Neměl bych. Řekněte tři jména lidí, které byste navrhl do Rady České národní banky a dosud tam nejsou. Ještě mi nikdo jména nedal. To je strašlivá otázka, no. Já je teda dám, jo, ale možná, že mi za to někdo něco provede. Už tak pak řekni, že jsi se splet a že už máš tři náhradní. Je to pravda. Já si myslím, že pokud by to bylo možné, a já teďka nevím, jak to možné je, protože neznám úplně přesně
ten mechanismus, tak Pavel Kysilka si myslím, že byl zrovna dobrý člověk do bankovní rady České národní banky. Pavel Kohout ku příkladu si myslím. No už si řekl dva, už seš nejlepší zdečko, protože do teďka neřekni. Ještě jednoho, jestli chceš, ale už vedeš. Miroslav Zámečník. No samozřejmě dobře. Teďko jmenuji tři soudce, které bys rád navrhl do ústavního soudu a zatím tam nejsou. No tohle je daleko těžší. To je daleko, ale je tam šest fleků volné. To je daleko těžší. já si představu, já teďka řeknu, protože tam je nějaká, tuším, že limit nějakých 40 let, co ten člověk musí splnit. Ale to se dá, když tak změnit v papírech, to zase tak. Já bych si představoval, že by tam měli být lidé, kteří se nedrží striktně, jenom kteří používají vlastní rozum v soudcovské praxi. Vojtěch Cepl mladší, nakonec oni to mají v rodině, že jo, jeho otec byl. Ano, to je taková ústavní rodina, dá se říct. Přesně tak, je to tvůrce ústavy, v podstatě jeho táta. Teď mě zaujal v poslední době Jan Šot, který soudil a ten bude mladý. Bártu ze Škárku, a ten je mladý. A pokud teda někdo, kdo je starý a koho si myslím vážím. Celý pozor, protože si řekl, že je starý. To je, a já si myslím, že ten člověk se na mě nebude zlobit, to je Karel Čermák, bývalý ministr spravedlnosti. Tak výborně, děkuji. Co jsou pro tebe základní argumenty pro případné udělení milosti? No, zdravotní problémy, zdravotní stav odsouzeného, možná, a to už míň, asi nějaká jeho sociální situace. Já si myslím, že milost by se měla udělovat především až po skončení nebo po vynesení rozsudku, to je první věc, což se ne vždycky děje. Ale zase na druhou stranu by se mělo samozřejmě přihlížet tomu, co ten člověk spáchal. Já bych nebyl proto udělovat milosti v takových případech, jako je korupce, defraudace, a já nevím, takový ty krácení daní a podobně, tam bych jako, což je dneska běžná praxe. No tak oni, když nedostanou podmínku, tak se zachrání na milost. Tak se, definoval by se politicky spíš vlevo nebo vpravo a jaký je nejzásadnější argument tvý orientace? A tak tady, já jsem teda viděl, kdo tady seděl předtím a všichni se stylizují do středu. Do středu, no. No protože nechtějí nikoho urazit, že jo. Ano, a taky ztratit. To je, a nechtějí přesně tak. Já teda asi spíš směrem nalevo, ale ono je to ne proto, že bych nechtěl nikoho ztratit, ale je to spíš dáno tím, že za posledních několik let pravicová vláda posunula tady ten stát někam do dimenzí, o kterých jsme si nikdo nedokázali představit, jak kde to až může skončit. A proto si myslím, že by asi měla přijít nějaká kompenzace, ať ukáže zase někdo jiný. A já to sociální cítění asi nějaký mám. Dobře, teď mám pro tebe úplný bombony. Koho z ostatních kandidátů by si volil ty, kdyby si nekandidoval? Z těch dosavadních. Tak já si nevím, kandidujete? Ne. Tak pokud nekandiduje, víš co, já kdybych někoho takového měl vybranýho, tak bych nekandidoval sám. Že? Aha. Samozřejmě. Co považuješ za nejdůležitější v zahraniční politice? No já si myslím, že je důležitý udělat si pořádek doma, nejspíš. To jsi mě překvapil. A víš, co mě se ani nebaví v tom pitvar dál, pojďme na další. Seš věřící, jaký je tvůj názor na současné církevní restituce? Já nejsem věřící ve smyslu víry v Boha. V co určitě věřím, jsou nějaké dodržování nějakých principů, pravidel, určitě zákonů, tak to samozřejmě. Tak a ty restituce? A restituce v té podobě, v které jsou teďka navrhovány, tak podle mého názoru jsou nepřípustné. Nepřípustné proto, protože je úplně jasné, že jde o jakési další kolo privatizace. Už dneska jsou připraveny firmy, které si od církve ty majetky pronajmou. Jak to víš? Následně. Já mám, tak někdo mi to říkal, no.
Jo, jsou připravený firmy, že by to od nich koupili. Že by to od nich no tak, ale oni by to zase potřebovali prodat, oni by řadu z toho neuměli spravovat, oni nebo nepotřebovali spravovat, no tak by to prodali a koupili by si za to, co by potřebovali. Ale neměly by to být firmy, které jsou spojeny se současnými politiky. No a teďko, tadyhle poslední, seš pro jadernou energii nebo ne? Já jsem pro jadernou energii, protože popravdě řečeno nevidím příliš smysluplných variant, nebo respektive jiných alternativních zdrojů, které by byly schopny jadernou energii nahradit. No a teďko ještě mě řekni, protože to je obor, který mu budeš jistě rozumět. Každý rok dostáváme zprávu Bezpečnostní informační služby, každý rok se všichni zhroutíme, co tam v ní všechno je. Tam je, že nám prorůstá zločin do politiky, klientelismus a tak dále, a tím to skončí. Mohl bys se k čemu to je teda? No není to k ničemu, no. Uh-huh. No a to, ty seš stejně vázaný mlčenlivostí, prosím tě, tohle vždycky čtu, že někdo vázaný mlčenlivostí, a co to znamená, jako, když bys jí porušil? Tak na to je paragraf, no. To no ale kdo posoudí, že jsi stíhatelný. Porušil, jakože tím, co si řekl, je jasně prokázaný, že si porušil tu mlčenlivost? No pokud se prokáže to, že jsem použil nějakou informaci ze služby. No ale informaci ze služby, nabil... co když ty řekneš, tohle já neměl ze služby. To se budu asi těžko obhajovat. A taky pak se následně posuzuje, jaká škoda tím zveřejněním té informace, jaká škoda vznikne státu, jaká škoda vznikne službě a tak dále. Čili ty nemůžeš zveřejňovat z toho, co jsi zjistil ve své profesi, nic? Nemůžu zveřejňovat nic. No není to mučivý někdy? Je to mučivý. Jo? Hmm. A nechtěl bys trošku pustit někde bokem? Tak možná, že kdybych se stal prezidentem, tak možná prezidentská ten imunita. Prezidentská imunita je že možná víc. Že bys mohl mít nádherný než... projevy jako novoroční. Karel Randák.